Hlavním tématem letošního Národního dne epilepsie, který připadá na tento pátek, je žena. Spousta lidí si dodnes myslí, že pro ženu s epilepsií není vhodné mateřství. Jak nám ale v minulých dnech vysvětlila doktorka Jana Zárubová z fakultní Thomayerovy nemocnice v Praze, skutečnost je jiná. Žena si jen musí těhotenství naplánovat a lékař má za úkol vhodně nastavit léčbu. Asi 3 měsíce před otěhotněním by měla budoucí maminka užívat kyselinu listovou v dávce 5 mg denně. Další kroky popisuje doktorka Zárubová. Pacientky já osobně všechny posílám na genetické vyšetření, protože ten genetik může zase tam zjistit jiné rizikové faktory a můžeme je buď odstranit, anebo zmírnit jejich následky ještě předtím, než pacientka otěhotní. V těhotenství pak je velmi důležité období prvních 2 měsíců vývoje miminka a vývoj je třeba pečlivě hlídat. Existují krevní testy, ultrazvuková vyšetření, která nám velmi dobře řeknou, jestli se to miminko vyvíjí v pořádku, jestli je tam nějaký problém, není nějaký problém a jak je možné ho řešit. Často se setkávám s dotazy, jak rodit, jestli můžou pacientky s epilepsií rodit spontánně, jestli musí rodit císařským řezem, co je lepší. Většina žen s epilepsií může rodit spontánně, pokud nejsou nějaké gynekologické důvody. Z hlediska epileptologického důvodem k porodu císařským řezem je, pokud má pacientka časté velké záchvaty nebo časté záchvaty s poruchou vědomí, která by trvala dlouho, takže by ta pacientka třeba nemohla spolupracovat při porodu. Velmi výhodné je, aby byl porod veden bezbolestně. Tam, kde je možnost epidurální analgezie využít určitě, když právě se využije té epidurální analgezie, ta pacientka nemusí tolik prodýchávat porodní bolesti. V poporodním období doktorka Zárubová pacientkám nedoporučuje takzvaný plný rooming. Ty pokoje, kde jsou 3 maminky s 3 miminkama, který řvou jedno přes druhý a nikdo se tam 3 dny nevyspí. To bývá jednou z nejčastějších příčin, proč se pacientkám s epilepsií v období poporodu vyprovokuje epileptický záchvat. Už několikrát tady padlo slovo záchvat, proto se projevy epilepsie budeme zabývat v příštích dnech. K poslechu vás zve Renata Mňuková.